Významnou skupinou rozhodovacích úloh jsou tzv. Rozhodovací úlohy o budoucí kapacitě. Jinak též nazývány úlohy spojené s vkladem investičních prostředků. Z mikroekonomie již víte, že investice je odložená spotřeba, která zvýší naši spotřebu v budoucnu. Tím, že se bavíme o budoucnosti, jsou některé aspekty pro úlohy o budoucí kapacitě významné. Které to jsou? Dlouhodobý horizont. Úlohy o budoucí kapacitě často ohledňují důsledky za 5, 10, 15 i více let. Úlohy jsou orientovány na peněžní toky. Opouštíme akruální vidění světa, kdy jsme sledovali výnosy a náklady, a začínáme se zaměřovat na příjmy a výdaje. Existence ušlé příležitosti znamená, že často si jedním investičním rozhodnutím zavřeme příležitosti pro jiná investiční rozhodnutí a konečně zohledňujeme vliv faktoru času a rizika a je to založeno na předpokladu, že je lepší mít peníze dnes než až za rok. Pokud chceme zhodnotit, které investice jsou pro naši firmu přínosné, potřebujeme použít nějakou metodu hodnocení investic. Těchto metod je celá řada, nicméně my si představíme dvě nejvýznamnější. První je tzv. Čistá současná hodnota, anglicky též net present value. Čistá současná hodnota je vlastně součet všech peněžních toků, které nastanou během celé životnosti investice. Životnost investice je v letech. A tyto peněžní toky jsou odúročeny pomocí odúročitele, kdy začíná být relevantní úroková sazba. Druhou metodou je vnitřní výnosové procento a vnitřní výnosové procento je taková úroková sazba, pro kterou je čistá současná hodnota nulová. Pojďme si představit čistou současnou hodnotu na jednoduchém příkladu. Máme na výběr dvě investiční rozhodnutí. Buď si pořídíme malou kopírku, anebo velkou kopírku. Malá kopírka v okamžiku nula představuje menší kapitálové výdaje ve výši 2,5 milionu korun a v průběhu čtyřleté životnosti investice každý rok přináší 710 tisíc. Velká kopírka představuje velké kapitálové výdaje ve výši 3 miliony korun a v průběhu životnosti investice zase přináší vyšší příjmy. Pokud bychom sečetli kladné příjmy a záporné výdaje, zjistíme, že bez zohlednění času oba dva investiční projekty pro nás představují stejný přínos 340 tisíc korun. Nicméně ignorovali jsme faktor času. Pokud zohledníme čas prostřednictvím úrokové míry a naše úroková míra bude modelově zvolena na 5%, potom víme, že současná hodnota peněžního toku na konci prvního roku pro malou kopírku je 710 tisíc lomeno 1,05 na prvou, tedy 676 190. Na konci druhého roku je to 710 tisíc lomeno 1,05 na druhou, tedy 643 991. A tak dále pro všechny peněžní toky. Pokud bychom nyní spočítali čistou současnou hodnotu pro malou kopírku a velkou kopírku, zjistíme, že malá kopírka má celkovou čistou současnou hodnotu kladná a je tedy přijatelným investičním rozhodnutím, zatímco velká kopírka má zápornou čistou současnou hodnotu a jako taková je pro naši firmu nepřijatelná.